Dnes jdeme projet Chřibskou. Vypadá to na suchou variantu a blížíme se k místa startu do kempu na hrázi. Který se nachází přímo proti nám. Tak. Jsme tu. Je tady má se pojede od startu. Se bude startovat asi tady. A pojede se tamhle. Co nám to zakrývá písek ze Sahary. Tak a tady máš nakruháč a napojíme se na starou trasu. Suchá varianta by měla pokračovat nahoru k Psinci a mokrá varianta vlevo na Těšnovice. Tak, doleva. Suchá varianta jde rovně a mokrá jde nahoru po asfaltce. My jdeme tady. Jo? Dnes jedeme suchou variantu. To byla mokrá varianta. Buď se jede tady má, nebo tam tu ulicu, jo? Jsem si jistý. Já jsem vždycky za suchá jel, se tomu postupoval na tak a půjdu prava. Ne, tady. Tak, tady. Mokrá varianta by pokračovala po asfaltce nahoru a suchá vede tady ke věži nahoru terénem. Dneska se o ten vítr dá i opřít. Stoupání ke věži. Tak, jsme na vrchu a odbočujeme doprava. Tady se dáme doleva. Kolem elektrárny a dolů. Ostrá pravá. Jíždíme do Velkých Těšan a tady se dáme doprava. doprava. A nahoru a po zádrobně. Odbočka na Lubnou. Zatím se před větrem moc zeskovali. To ne. Okrá varianta by pokračovala rovně a suchá tady doprava nahoru. Ne, doleva. Rovně je to 30 a 50 jde tady. Zase pokračuje rovně, tam po louce, na panelku, a suchá doleva k přehradě a nahoru. Takže hezky doleva. Zahrabal zde Dave? Zahrabal. Já už jde. Já to byl připatrý, to byl kousek, že? Tak konečně pěkný terén. Tak a teďka přijde ten blátivý úsek. Tam většinou cupitají, dupitají s koněma. Tak je to tam takový rozbombardovaný. Tak uvidíme. Od koníčku trošku rozjetý. A když zaprší, je to ještě veselější. Technická vložka. No, ještě tady budeme asi přenášet. Co? Ještě tady budeme asi přenášet. Jo, doprava. A přes cestu rovně. Aha. Tak tady ma to určitě nepovede v závodě. Tak buď tam má, anebo se dá tady přes mostek. Jeď. Tak, mokrá varianta byla doprava a suchá jde rovně po modré. Auto! Dobrý? Tak tady nám trošku vyradili lesáci. Furt rovně. Tam jo? Jo. Dave bude hrabat. Jo? Doprava. Tak dneska je to samé překvapení. Nevím, jestli to budou organizátoři řešit. Tak. A teď nahoru. tak tady doleva. Doleva a doprava, no. A pak doleva. A pak doleva, přesně. Pojďte, pane fotografe. Ne, tady, tady dolů a Kořenovka. A pak už konec. Pojdu tady přes výstaviště a tam, jak by se ho